Ahoj děti, na straně 37 budeme pokračovat čtvrtým cvičením. Zadání si za chvíli přečtete samostatně, já si prohlížím příklady, jo, jsou to ty příklady, které jsme vyvodili v předcházejícím cvičení. Pojďme si je procvičit. První příklad. 49 minus 2. Vidíte tady tu část? 9 minus 2. Tak ta vám pomůže. Takže 49 minus 2 rovná se 47. 44 minus 2. Jaký je rozdíl tohoto odčítání? Ano, 42. 48 minus 4. Výsledek? 44. 57 minus 2. Kolik? 55. A ještě jeden příklad. 56 minus 3. Červený výsledek. Tak, jste připraveni? Dejte se do práce. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji. Jdeme na kontrolu. Takže řešení. Zmenšíme. No a vy jste si samozřejmě nezapomněli přečíst zadání. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou větší než 5 a zároveň menší než 56, vybarvi žlutě. Tak s počítáním asi nebyl problém, protože jste brzy zjistili, že první příklad v sloupečku je vždycky ten příklad z první třídy, který vám následně pomůže. 4 minus 3 rovná se 1, 44 minus 3 rovná se 41, 54 minus 3 rovná se 51. Kontrola druhého sloupečku, pouze výsledky. 7, 47, 57.

Tak, kdo si myslel, že to máme pořádku, tak se zmýlil, protože druhý sloupeček malinko odskočil, takže 41 51 7 47 44 54 41 51 43 53 jsou správné, správně zabarvená čísla. Máte? Výborně. Takže máme další cvičení za sebou.